už to tady, no na čau lidi, já jsem Ondra, vás vítám u dalšího videa, dneska na další videjko a je to zase z Robloxu a dneska tu jsem z minihry, která se jmenuje Fleetl Facility Beta. Jo, takže to už je jako dodělaný, takže má to už milion lidí, takže to je docela dost, no, to už je docela dost, jo. Velmi pěkně, velmi, už se nám to načítá, takže to bude docela dobré. Ok, ale se musíme čekat na hráče, protože jich tady málo. Halo. Jich tady málo hráčů asi. Ok, no, tak zatím tuhle tu mapu volí jenom 4 lidi, ale už jich vlastně 5. Tady jich 4. A proč musíme čekat zrovna na hráče teďka? To fakt nevím. Ukáž, zkusíme se připojit třeba na jiný server. Třeba kde už hrajou. Takže zkusíme jít do serveru. Je jich třeba hrozně málo, ale on to hraje hodně hráčů. Je. Z toho hrajou aspoň 4 někde. Hraje jich docela dost, musím říct. Kamo, tak třeba tohle to. Jo, tohle to. Tak, třeba se tam teďka nám to podaří připojit. Ukaž, kolik natáčím. 1 minuta, to je docela dobré, to je docela dobré. Už jsem připojil. To. Ok, jsme na jiný mapě. A furt je to málo pro ně. Ok, no. Okay, to byl pěkný katapult, ale to byl pěkný katapult. Ne, počkej, já udělám takovou challenge, jo? Jo, ono to umí. Ok, no, tak... Ok, no, to je docela rychlý, ne? Úplně jitterklik, ale nechci nám to, ok. Proč nám to ale tady říká furt to waiting for pro for more players. Ok, tak Fleetl, ok, ok, dobrý. Jo, nejsem killer. Ok, ale já furt nevím, kudy se mám vydat, že jo? Nevím kde, počkej, proč je teda ráno, to je dobrý. A už je tma, už je tma, už, už je tma. Se to jenom zdálo prostě, ale... Ok, ale viděl jsem tady někde počítač. Ok, ne, to není, Hlavně, ne! Okay, ale já, to je hodně na prd teďka, protože já nevím, kdo je killer. Ok, je tady počítač. Hele, naučil jsem se skillček, schválně jak mi to půjde. Ze mě se neukazují ty skillčeky, to se... Ok, holka, jde se mnou okolo. Tam mám to pokaz. Poprčit! Kam to něco je mega rozbitý. Tak asi Fleetl Facility rád nebudem. Protože já fakt nevím, o co tady jde. A já jsem to zase pokazil. A nebo? Počkej, zahraju si něco jiného, počkejte, tak až to tady budu mít, tak něco prostě tady vyberu a tak, jo. Ok lidi, vybral jsem tady Dance Off, doufám, že se vám to bude líbit. Jo, já jsem na to fakt zvědavý. A doufám, že to tady bude fungovat. Jo, podle mě to funguje, okej, okay, boom. Kde to je? Halo. Asi se musíme dopnout tam. Enže, ještě jsem vám ukázala nic. Petr už je to všechno udělaný. Okej, už tady je. Tak, už jsme tady, dáme play. Okej, got, vůbec nevím, po co tady jde. Tam vůbec nevím, got. Ovce. A jak jsem oblíc jako ovce, kámo. Ok, takže vlasy,
Žádný, vlasy žádný, protože ovce nemá žádný vlasy, že ano. Takže jdem se podívat tady. Honem, honem, máme 49 sekund, co? OK, tohle to se mi líbí, mega. Třeba tohle je úsně. Jo, ten je dobrý, ten je dobrý. Honem, máme 35 sekund! Dělej. Žádný oblek jsem si nevybral. Dělej, máme 27. Nějaký prostě oblek, dělej, honem, cokoliv prostě, cokoliv. Já fakt nevím, co si mám na sebe oblíct. Tady jedno prostě něco vyberem. Ok, dobrý, vybral jsem si... Hele, mě ladí zelená, tak... Dobrý, ještě nějaký zelený triko. Jo, tohle to třeba. Je to jedno, že to prostě nemám, ale jsem zelený. Tak schválně, jestli se jim to bude líbit těm lidem. OK, jde tady první ten. OK, pardon, že se nám to nenačetlo. Dobrý. Takže máme fans docela dost. Hele, populární už za chvíli bude. Jo, dobrý. Tam hraj na bicie. No, ne, počkej, on nic nedělá, ale. OK, to se mi mega líbí, ale... Počkej, mohli bychom si ještě vybrat nějakou hudbu. Music. Jo, já mám tady furt to your right. Napraví prostě. Jdi si napraví. OK, to se mu mega hodí, dávám 5 z 5. Zatancujem si lidi, jo? Myslím, že půjdu teďka já. No, prosím, že půjdu já, jo? Prosím, že to jsem já? OK, to je moc na hlas, trochu slovem. OK, teď je dobrý. Zatancujem se lidi, jo? Tancujte se mnou. Škoda, že natačím. OK, já jsem minul. OK, možná ani nebudu, ale... OK, wow, nerd, bad. OK, prosím, ať tady budu. Prosím, že to jsem já? Že to jsem já? Já už bych to tady s váma mohl rozloučit. Pokud se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. A dělejte tohle video všem kamarádům, ať se na tohle video klidně můžou podívat. Já se s vámi loučím a čau! Užijte si tancovat!